Celou instalaci vlastně prováděla firma Let's Install. Dostali jsme je doporučení, takže máme celou instalaci tepelného čerpadla, rozvody vody a podlahového topení vodních. Komunikace byla úplně na jedničku. Žádný starosti jsme zatím neměli, přijeli jenom na běžnou údržbu po spuštění, jestli všechno je tak, jak má být, a zatím jsme nic neřešili. Lidi tady makali. Kdykoliv jsme cokoliv potřebovali, tak vždycky přijel v podstatě v co nejkratší době a všechno bylo naprosto v pořádku. Předtím jsme topili radiátorem, teď tepelným čerpadlem a myslím, že nám to vyhovuje úplně na jedničku. Velká výhoda u tepelného čerpadla je to, že třeba konkrétně ten model není skoro vůbec slyšet, ať už je to v plném provozu, kdy vlastně jede jak ohřev vody, tak podlahový topení, anebo v podstatě v létě teďka to jenom ohřívá vodu a v podstatě o něm nevíme vůbec. Máme k tomu aplikaci a máme to v podstatě nastavený jakoby v režimu zima a léto, takže nejsou s tím žádné starosti. Jana Mikulová. Radek Mikulác.